jsou 4 kilometry. Jdeme po příjemné asfaltové cestě. Tak, jsme u hraničního přechodu Hvalpec. Mnou je kámen setkávání třeba. Asfaltové cesty, jdeme teď lesní, po kamenech a po listí. Teď se nám trasa změnila a jdeme tak po takové krásné dřevěné cestičce. Jdeme trochu do kopce. Plešné jezero. Krásy Šumavy všude zde kolem nás. Tak, plesli jsme o 300 metrů a nacházíme se u Plešného jezera.